Zdravím vás z přední Kopaniny. Zahraju vám písničku, kterou hudbu napsal Petr Zkoumal. Text já a jmenuje se to Naruby. Je to věnováno všem přičinlivým úředníkům, který tak moc potřebujeme. Zase přišli úředníci, že nemám krmit holuby. Prej jsou to ptáci uličníci, zdroj nákazy a záhuby. Tak jsem řekl jednomu z těch dítek, nevím, co máte za lubem. Zvedni svou hlavu od razítek a staň se chvíli holubem. Nemají ani ponětí o tom, že mluvím s holubicí, co ke mně vždycky přiletí. Sem tam si zobne, řekne díky a šeptá svět je na ruby. Nekrmte prosím úředníky, zdroj nákazy a záhuby. Nekrmte prosím úředníky, zdroj nákazy a záhuby. No a teď báseň. Dneska bude jenom jedna báseň, ovšem je to báseň o mém zaměstnání. Já jsem totiž, já nevím, jestli to víte, ale já jsem totiž básník. Já jsem básník, no. A my básníci to máme takový jako složitý, protože my vlastně pracujeme pořád, rozumíte? Nás se tady nemůže žádný zákaz vycházení vůbec týkat, protože my pracujeme, i když jsme doma, když třeba spím, tak pracuju. Já pořád čekám na inspiraci. To je dobrá věc, ne? Čekat na inspiraci. Ona někdy nepřijde, tak pak máte celý odpoledne volno. Není to špatný. Já vám přečtu báseň Můzy, která vlastně pojednává o tom, jak tvoříme, že my jako tvoříme, takže sedíme a pak přilétají ty můzy a hlíbají nás a my potom máme nápady nějaký. Tak snad z tohle toho pochopíte, že to je dobrý zaměstnání i v té době, kdy to vůbec nevydělává, jako je právě teď. Bývám často dlouho vzhůru a když půlnoc odbije, slétnou moje můzy z kůru a pak začnou orgie. Můzy dělají inventuru, já je tiše obejmu, šijem spolu habaďůru za přispění kofeinu. Nejdřív líbá můza lída, v leže, v letu, ve stoje. Slůvka jasná jako slída diktuje mi do stroje. Pak se těším z můzy Táni, ta má ráda liriku, tak snad ani nepřehání, když mi říká cyniku. Nejradši mám můzu Jitku, nápady má groteskní, v ruce řízek, v uchu kytku, to mě krásně rozteskní. Potom zase z můzy Marty bývám těžký deprese, vykouří mi všechny z party a říká tomu recese. Někdo mívá v noci schůzy, někdo pije v hrůze rum. Mě zas navštěvujou můzy, já mám doma muzeum. Můzy něžný, můzy hebký, každá verší kvitepe. Děsím se jen můzy Pepky, ta však zatím neklepe.